zdravím všechny. Já mi tady sud z práce. Po usilovném, náročném pracovním dnu ho vezeme domů. A máme tady pana debílka, pana řidiče. Koukněte se na pana řidiče. Tady je pan debílek, který není schopen jet. Jo, máme tady sud z práce. A pan řidič nás tady zdržuje. A pan řidič mi tady málem rozbil hubu. Že ano, pane řidiči. Prosím vaše ID, řekněte mi vaše číslo, když tady čekáme. Tady ho máme napsané, dobře. Jo, pan řidič má tady číslo 588. Čepce, prosím. Jo, takže takhle já tady opřu. A čekám tady s panem debílkem na policii. Panem debílkem. Ano, budu vám tykat, pane debílku. Ano, jste to vy, ale absolutně agresivní nejste, jenom vy jste totální debílku. Zdravím všechny, máme tady sud z práce. Po usilovném, náročném pracovním dnu ho vezeme domů. V nočních hodinách byla městská policie požádána řidičem autobusové hromadné dopravy o pomoc. Dva cestující, kteří jeli nočním spojem, byli velmi hluční, chovali se vulgárně, obtěžovali cestující a měli napadnout slovně řidiče autobusu. Vzhledem k tomu, že v době řešení události oba muži byli pod vlivem alkoholu a KRD sudu nebyla dosud nahlášena, oba cestující strážníci vykázali.